Takže dneska je čtvrtek, 33. a dneska vlastně normálně bych se připravoval na víkend, na druhou ligu. Vlastně v posledním dvoukole náš C tým čeká Brno a Borová. Ovšem, já jsem dostal volno a tenhle víkend bude trochu jiný než ty ostatní. Aktuálně si tady balím kufr, jako před každou ligou, ale tentokrát se nebalím věcma na pinec, ale věcma na wellness pobyt v Říčkách, v Orlických horách, takže zítra vyrážíme. The seasons come and go like thoughts of you. Like a wave returns to the sea into the blue. They change but in a cycle that I can't lose. Each painful but delightful to live through. You came into my life just like another season. Not for long, just a time, just like another season. Maybe this time next year you'll reappear for no reason, but I'll cherish every day until you come my way this season. A doufám, že se nemysleli, že jsem přijel jenom flákat, nebo si taky něco zvednout. Turn and change just like your mind. Like the sun gives into the moon, into the night. Teď si ale pojďme říct něco o tom, proč vám tady vlastně tohle ukazuju. Jako samozřejmě, že jste zvyklí na nějaký akčnější videa, prostě na nějaký zápasy, ale spousta sportovců, hlavně mladých sportovců, a to včetně mě, zapomíná i na regeneraci. A to je jak tu psychickou, která je určitě důležitá, tak ale hlavně tu fyzickou. A můžu vám tady dát klidně i příklad. Pozornější z vás si mohli všimnout, že jsem mistrovství České republiky, tedy minulé video, hrál se zatejpovanou rukou, zatejpovaným pravým tricákem. Opravdu mě to bolelo při každém útoku, při každém spinu. Takže tohle to nechci, aby mě dál v kariéře provázelo, obzvlášť teď, když se blíží důležitý závěr sezóny. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, budu moc rád, když tady zanecháte like a samozřejmě taky odběr se zvonečkem, aby vám ten zmiňovaný závěr sezóny neutekl. Takže mějte se, čau.